Kraj Vysočina právě vyhlašuje další v pořadí už čtvrtý ročník soutěže Skutek roku, ve kterém hledá dobrovolné skutky jednotlivců a projekty právnických osob, které v roce 2012 pomohly k rozvoji regionu. V minulých letech se prostřednictvím této soutěže podařilo upozornit na desítky zajímavých projektů, které se staly příklady dobré praxe. Vybrané nejúspěšnější projekty postoupí na podzim roku 2014 do přeshraničního kola soutěže, kde budou porovnávány s projekty z Dolního Rakouska. Na vítěze domácích kategorií čeká originální kovaný symbol soutěže od telčského uměleckého kováře Davida Habermana. Anketa má upozornit na skutky, na dobrovolné skutky fyzických osob a na projekty organizací a pomoci zviditelnit ty, kteří nějakým způsobem pracují pro rozvoj kraje Vysočina. V předchozím ročníku soutěže získalo cenu Skutek roku 24 projektů a skutků fyzických osob. Vybrané projekty navíc posuzovala i přeshraniční porota, složena z vysočinských a dolnorakouských zástupců. Letos proběhlo také přeshraniční kolo v Rakousku, Dolním Rakousku. Zde jsme byli velice úspěšní, neboť ze 14 oceněných, tak realizátoři z Vysočiny si odvezli 8, takže bych viděl Skutek roku 2011 jako velice úspěšný. Nominace skutků a projektů je spuštěna prostřednictvím internetu a to strukturovaně v jednotlivých kategoriích tak, aby se při hodnocení mohly lépe porovnávat. Nominace bude možné zasílat i poštou, a to až do 15. února. Formulář bude k dispozici na webových stránkách a bude možné využít také nominační formulář, který organizátoři umístí do lednových novin Kraje Vysočina. Veřejnost bude moci o navržených skutcích jednotlivců hlasovat od 1. března do 30. dubna. Projekty právnických osob bude vybírat pouze odborná porota. Slavnostní vyhlášení vítězů je naplánováno na červen roku 2013. Akce je realizována v rámci projektu Angažovanci, podpořeného v rámci programu Evropská územní spolupráce Rakousko-Česká republika, který je spolufinancován z Evropského fondu pro regionální rozvoj.